Dej se zase Lukáše. Aha. Pozdrav Lukáši. Čau. No konečně. Dělej, vrať mi to. Takže my vás vídáme na Skybloku. Hej kámo, já si udělám klimpač, jo? Ne. Jak ne? To zničím. Potom. Tak je. Napiš jméno X. Jméno home. Tak my zasadíme si tu houbičky. A kde tady železo vlastně, kámo? Kámo, nevíš, kde je tu železo? Myslím, že na Skybloku se nedá udělat železo. Jak to? Takže musíme pracovat s kamennýma věcma. Ono tu není železo žádný. Není. Nikdy nehrál. Já, ale většinou tu bývaly nějaký ostrovy ze železem aspoň. No to je jiný Skyblock. Ten Skyblock, kde hraje sám. On tu budeme pracovat s kamennýma věcma, právo. Nebo to dřevem, nebo? Hele, teď jsem musel najít jenom kameru a můžu si natočit vlog, jsem tam. Zahrám si někdy lolko. Jako vážně? No. Co ti vysvětlit? Pošleš mi lolko. Ne, Pošleš. ne, Jo. ne. Nemáš na výběr. Vlastně já nemůžu natáčet na tenhle kanál, když budu natáčet World of Tanks. Tohle jenom jsem tam natočil Minecraft. Hrám si World of Tanks. A ty ho máš? Jo. Já mám i War Thunder. Ale ne, já mám vlastně na World of Tanks kámoše. Už. A nejsi to ty. A kde jako druhý? Mají nějak CZ, Without Man. Jejich kanál, nebo vyslovili jeho jméno. Řekni, dělej. Ne, ve videu ne. War Thunder. Začínám na M, mají nějak CZ. Někteří ho můžou znát. Míša. Jo? A hrám krumpa. Se moc nesměj. Jupi! Hrám si potom PvP. Vedle mě boknu creepy. Jo? Já podám, pomoc. Nekecej, ty si nikdy neperou, nebo co? Já myslím jako v Minecraftu. A ještě do mě útočí skeleton. Jau. Tebe to bolí, ne? Ne, já jsem zvyklý, se to říkám. Aha. Já ne. Já nejsem takovej. Jo. Chceš koupit železo? Jo, koup, 4 taky. Jako vážně? Ne. Koupil jsem 2 železa. Úplně se použít tohle železo na zombíky. Ne. Já ho když tak hodím do lávy. No tak si kupoval železo na nic. Chci říct, kolik máš koinů? 300. Na co? Kolik mám já? Hej, můžu taky těžit? Ne. Luky. Ne, nemůžeš. Proč ne? Protože je to moje práce. No a ty můžu si zovat teda tady tu plochu těma cobblestoneama, co natěžíš? Jo.
Čase máš dalších 28. Jo. Proč to děláš z té toho? To se dělá. Já to dělám z normálního šutru. Dobře, potom když poslední šutru. No, výborně. Hej, ale Luky. To, zničíš mi to? Tohle je blok. Ale to ono se dělá z půl bloku. Víš proč? Protože tím sečíš na kamenama. Oni se ti z celou kamenou udělají 4 půl bloky. Z jednoho? No. Nebo kolik. Vlastně takhle sečíš peníze. Tady máš ještě 18. No, dáš? Dík. A může mě ještě Hoď mi půlku ještě. Hoď mi tak 1, 2, 3, 4. půl staku. To jsem zase nemyslel. Je stromeček, nech ho tam, jasný? Jo. Já tady jenom zasizuju. Dal jsem nám to bezpečnější. Aby jsme když tak nespadli. Tohle udělal jednou kamoš a jsem se mu smál. A teď mě rozvaklo, že je to hodně. Před lávou. To není blbost to udělat před lávou. Macháme ti nechyt stromeček. Tím na to. Luky, No. zničil by se mi tady tenhle a tenhle blok. Ještě tenhle. Luky. Co je? Spadly bloky dolů. O, tady jsou šípy. Nejsou tu nějaký kosti? No. O, krava. Masa. Možná i vlna. Zhebni. Umletej tě krumpačem. Aj. Tebe taky mrcho. Mluv slušně. Co? Mluv slušně. Proto to ani nevíš. Ne, jestli jsem udělal chybu. Dostal jsem dalších 500. Nice. Jak jsi to udělal? Normálně, když dáš najít se myši a opis slovo jako první do chatu, potom dostaneš 500. Jak myslíš, jako, že se s tím vydělávám? Napsal. A nic? No, protože to potom musíš najet. Tam tohle je o mnohem lepší. To, co jsem udělal. Hej, nauč mě to. Co? Jak se to dělá? Musíš jenom rychle opisovat. Nebo co myslíš? Takhle? Já nevím. Ne, až bere v chatu slovo, ho opíše. Jste pochopil? Jo? Tady máš 48. Jo, jsem o diamanty.
spát. Kamo, já toho člověka prosím o diamanty. Třeba mi... Nič to. Už to takhle. No jo. Ví, No to je, No jo. No jo, no jo, no jo. Tohle. Zase tady mi to nevychází. Tak. Koukej, jo. To je jedno veliký mimino. Tohle ani jeden. Tohle je asi nejlepší upgrader, který jsem kdy postavil. A vypadá i divně. Tady mám velkou plochu docela už, ne? Ne, ještě. Tak nese sem kameny. Máš 12. Prosím tě. Potom uděláme tak. Ale ještě to nedělej. Potom to uděláme takhle, jo, aby to vypadalo symetricky. Jako Luky. okraje. Ještě to nedělej. Mně se rozbil krumpáč. Luky, ještě to nedělej. Já to ještě... Já si žuju o Máš ještě jedno. nějaký kameny? Ne, nemám. Hodně v prčicích. Můžeme se těžit kameny rukou. Máme dřevo. Hej, máme dřevo. Já si Tady máme stromek. Máme stromek. Jeden, jednou řekneš stromek a za chvilku stromeček nebude. tak nebude. Protože je ten stromeček budeš ty, který je dobré. Bojím se. Hej, Luky, máš nějaký kobly? Ty půl? Ne, nemám, protože jsem si teď udělal ten krumpáč. O, Vidí ti to? ne. No, my mám to rovně. Hele, Luky, zničíš ty okraje, ty ploty a ty bloky, co se mi nepovedly. Lidi, když tak napište do chatu, jestli to... Co? Se nám to povedlo. Jestli chcete, aby jsme to ještě rozšířili. To není možná to, jestli jezemcema to. Navíc jsem zatím dlouho odběr. No len, kolik mám odběru? YouTube. Když jste neviděli. YouTube. Ne, to tam. Můj kanál. Říkám 0. Zatím. To je fail. Ale nic neříkám. Ano, kdyby psal, to musí dostat hlavně jeden odběr. Jirka lepší než ty prej. Je to pravda. Já se divím. Můj přes... Já držím jenom, já držím jenom levý tlačítko na myši a prostě se jedu, ne? Hele, A jednou mi to neschořilo. kámo. To. Já jsem měl dřív kanál vlastně s vlogama jenom. A to. Jsem ho natáčel jenom na mobil. A ten byl aspoň trochu úspěšný. Než těmahle hrama. Moment. Nech si to přepíšu, tak si těch 14 minut bude. Takže já se s vámi loučím. A co ty, Luky? Tak čau. Čau.